Hej, ty nejsi Oliver. Co to? To je Oliverova mama, a.k.a. Shiva. Zachránil bych tě tak, že bych přeseknul beterengem ten pro vás, co tě drží, ale to až vypnu tu vodu. Neser mě, že nevyskočíš tady na tuhle tu pitomou římsu. Co jsem provedl, je? Ty vole, zase ty? Ale, nic takého. Takže holahou, dobrý den dámy a pánové, tady Pirce.cz a já vás zde vítám u dalšího partu na naší sérii ze hry Batman Arkham Origins. Skončili jsme tam, kde v předešlém partu, a to tady v ocelárnách, kde máme za úkol, co tu máme za úkol, prozkoumat Steel Mill a hlavní úkol, prozkoumat, rovnou zatknout Jokera, dámy a páni. Takže jo, jak jsem říkal v předešlém partu, jako tomu bylo v předešlém dílu Arkham City, tak opět je Jokerovo tajné útočiště, ta ocelárna, která je právě v té průmyslové zóně, což byla, jak si můžete pamatovat z Arkham City, právě Jokerova zóna, to jeho teritorium, které on obýval s jeho partičkou těch jeho nohsledů. Jo, takže je to opět úplně to samé, dámy a paní, akorát je to trošičku civilizovanější a méně opuštěnější, protože ještě to je součást Gothamu a není to vystavené na milost a nemilost všem těm kriminálním živlům, kteří potom byli do toho uzavřeno prostoru říkající si Arkham City zamčení nebo zavření. Takže jestli jako přehlednete prostě tu dobu, že to ještě prostě tam je také civilizované, tak jinak prostě uvidíte, že to je na chlup stejné, jo, co se týče toho interiéru a těch plánů a toho komplet toho vnitřku celé té budovy. Takže jdeme na to, dámy a paní, jdeme to prozkoumat. Takže jak tak koukám, dámy a paní, tak my tady máme dokonce, jak tak koukám, i takovou menší společnost, takovou menší uvítací gardu na začátek tady tohohle partu. Jak tak koukám, tak jeden z těch parchantů tam je dokonce ozbrojený, takže není nic jednoduššího, než si vzít disruptor, ale ten si musím najít, kde ho mám, na jaké to mám klavesnici, na čísle 9. A teď ho hezky tam omračit. Co? Proč to nejde? Tak nasrad, hoši, nic nebude. Tak udělám hezky překvapko bu tady z podzemní ventilačky. Ano, Houston, máte veliký problém. Opravdu velikanananský problém. Batman zde dorazil. Au. Každopádně měl bych teďka být trošičku na to vycvičený, tady na ten kombat, protože pár dnů zpátky jsem si plnil nesplněné achievementy v díle Arkham Asylum, jo, tak budu doufat, že jsem na ten boj jaksi jako takový cvičený, i když jsem si vědom toho, že to tam bylo takové trošičku jednodušší, i ty ovrací prvky byly trošičku jinčí, takže mám teďka prostě ve zvyku to po Arkham Asylovsku mačkat prostě ty klavesy pro rychlý beterenk, pro rychlé bečelisti, což bylo kvečko a cečko, a tady to máte, takže musíte zmačkat dvakrát jedničku po sobě, dvakrát dvojku po sobě a tak dále, jo, takže chvilku zase na to budu přepínat a hlavně budu zase na chvilku přepínat na ovládání mezi přepínáním jako toho výbušného gelu a těch bečelistí, protože nevím proč po událostech Arkham Asyla to potom prohodili, jo, když ten výbušný gel byl vždycky na dvojce, tam jsou bečelisti a ten výbušný gel je teprve na trojce, jo, dámy a paní, takže budu si na to trošičku zvykat, takže omlouvám se za takové trošičku menší faily ze začátku, jo. Já vím, je to moja blbost, neměl jsem za kamerou tak hodně hravat Arkham Asylum, jo, zase znovu si ho zopaknout. Ale co už, no. Takže co máme vůbec dělat? Tady to mám zmačknout. Sionis. Ne. Pěkné joysticky. Značkové. Značkový joystick Sionis. OK. Takže jo, takže tady si to můžete dobře pamatovat, dámy a páni.
akorát je to tady trošičku více zasrané bordelem, jo? Protože když tady bylo to v případě Arkham City, tak tady bylo úplně velké prostranství, ty bedny tady nebyly a tak. A nahoře byl přece ten umírající, chrchlající Joker a jak tam naskejhala potom i ta Harley Quinnová, že co tu děláš, ty jsi měl být mrtvej! Tak to je přesně ono, to místečko, takže takový letní pocit deja vu, nebo deja vu, mám říct opět a zas, dámy a páni. Nedostavuje se nám tady tak trošičku taký pocit? Mě celkem jo. A hlavně když jsem to hrával poprvé, jsem si říkal, kurde, to je úplně stejné. No, dobré, jdeme dál, dámy a paní. Proč to nemůžu hacknout? Aha. No, to kde mám jít teda tím pádem? Vidím, že tam nahoře jsou nějací parchanti. Ale i když... tu jsou nějaké dveře, tak doufejme, že nejsou zamčené. Ne, nejsou zamčené. Protože nás sledujou, je tu kamerka. Nedá se disruptorem náhodou? Ne, to asi jenom tak na okrasu, to není, že by nás viděli nebo tak. Což je pro naše štěstí. Velice dobré. Nebudu riskovat, nebudu procházet dveřma. Protože jak tak na to koukám, tak i podle těch poloh, jakou zaujímají ti parchanti, tak oni něco sledují, tak asi tam něco montují. Pravděpodobně nějaký ratatatata kulomet, tak... Nebudu to riskovat, dámy a paní, nebudu to riskovat. Tak to prolezeme tady ventilačkou a překvapíme je hezky ze vzduchu, aniž by na nás zamířila nějaká ta věžička. A měl jsem pravdu, ano, měl jsem pravdu, už je dokonce v provozu, už se hýbe. Mám taky dojem, že se to hnulo, jak jsem se podíval, ano, hýbe se to. Takže kdo z vás je ozbrojen? Jenom tady tíhle z tí dva parchanti. OK, hoši, takže co tu s váma mám udělat? Co tu s váma, hoši, jak na vás vyzrat? Jo, jsem možná tak trošičku zas vyhukaný teď z toho důvodu, že ten Arkham Asylum jsem projížděl na nejtěžší obtížnost, kde ty zbraně opravdu, kurva, třikrát po vás vypalili, jo, tři střely, jo, a byli jste mrtví. Jo, tak možná jsem z nich trošičku vyhukaný, tak proto tady vymýšlím jakousi krádoby strategii, takže musím se asi zvyknout, že to je difficulty level dolů, jo, takže nemám se čeho bát, takže já to udělám jednoduše, dámy a paní, vytáhnu si kladku, tyhle dva si udělají hezky čelíčkem o sebe ťuk, upustí zbraně a než prostě se zpamatujou, tak budou zneškodnění, jdeme na to. Ťuk! Tak, dolů, Batmane, a jdeme na to, o! Ne, hoši, ne! Kurňa, to je úplně zas takové, úplně přivětivé, jak tady jsou zase ty indikátory těch protiútoků, protože, jak si pamatuju, jak jsem hrával teďka nejtěžší obtížnost toho Arkham City, jo, tak se to chovalo jako nějaké to radoby New Game Plus, jo, a tam prostě ty indikátory těch značek, co se týče protiútoku, nebyly, takže když se kůvám rozběhl, tak žádný takový ten modrý blesk nad jeho hlavama, ne, museli jste si to hezky hlídat sami a řeknu vám, že když to máte vypnuté, tak je to o dost těžší a měl jsem vždycky co dělat, aby mě potom neumlatili k smrti, dámy a paní, takže jsem rád, že se mi to tady vrátilo, jak velice příhodné. Tak a co teď? Mám ještě zneškodnit tu zbraň pro jistotu? Můžu potom odejít hlavníma dveřma. Jinak ještě jak tak koukám, tak tady máme jakousi vybuchlou stěnu. Nějaká cesta dál, nebo se tu něco ukrývá jenom? Nějaký Enigmův databalíček, ano. Databalíček. Nějak jinak. Když jsem myslel, že najdu cestu dál, najdu akorát nějakou pičovinu, která vůbec nesouvisí s hlavním příběhem. Tak jo, tady je vlastně komputer. Jo, takže teď si respektive, no jo, vlastně my jsme si museli prezjistit ty kódy, abych otevřel tam ty dveře dole, kde jsem to nemohl hacknout, bo jsem neměl ty kódy a teď si je nahrávám do té svojí databáze, takže teď je budu snad už moci otevřít. Plus zjišťujeme nějaké bonusové informace ohledně Jokera samotného, s kterým jsme měli už tu čest v předminulém partu, jak jsem tam hezky představil, že za černou maskou, respektive v black maskové podobě, nebyl nikdo jiný než Joker. A samotnou black maska má někde tady prostě schovaného v zajetí.
V zajetí to zní divně. Ale svým způsobem ano, prostě drží ho jako rukojmího, no, tak... I když je Sionu zločinec, jo, gangster, největší gotemský v té době, kdy Burnett začínal, tak ho budeme muset zachránit, nedá se nic dělat. Tak můžu proskočit tím sklem? Nemůžu. Blbu vzdorné sklo a anti-Batmanoidní sklo. No, to jsou mi věci, tak to vememe tady. Proč to nemohlo být tak jednoduché, jenom bych prostě natáhl tu kotvu, Batman by tam proletěl jakoby nic do té dírky ve střeše. Jo, a já musím mít dveřma jak ten největší civilní idiot. Nic jsme kurva Batman, jen si musí poradit se vším. Na tom už má dobře poškrabanou tu ruku, ten naloketník, tu rukavici. Možná to už bylo ze začátku, ale všiml jsem si toho až teď. No, je na něm dost hodně divných věcí. Však počkej, až nastanou události Arkham Asyla a Arkham City. To tvoje já už ho bude moc dobře znát. Takže už to nebude mít tak lehké s tebou, jako to má teď, protože teďka ho ještě neznáš. Stejně jako tebe nikdo nezná ještě tady v Gothamu a považujou tě za jednoho z dalších těch kriminálních zločinců. Ó, co to? Co to bylo za stín? Já to vím, dámy a paní, já to vím, ale nebudu to ještě prozrazovat, protože... Protože ještě nepřišla vhodná doba na to. Až přijde vhodná doba na to, tak já vás na to odkážu, tady na tohle zpět a představím vám potom to, co to vlastně je. Takže co tu máme? Koleje, vláček, nebo vysokozdvižný vláček na kolejkách. Nevím, jak se tomu říká správně oficiálně v tom technickém oboru. Ale já jsem tomu vždycky říkal vláček. A jeřáb. Takže co tady s váma, hoši? Zase jste všichni neozbrojení, nemám se čeho bát, ale aby to bylo nějaké epičtější, ten můj příchod, tak já si teda najdu nějaké vyvýšené místeško. Jo, a nějak vás zkusím překvapit. Vypadá to, no, pozdě. Vypadá to, že lepší místečko na překvapení už nenajdu, tak co se dá dělat, no, vás to už vypnu. Ať mě tady neruší ten radoby to rentgenové vidění. Nemusím vidět jejich zlamané kosti, stačí, když to slyším, jak jim to křupne, a nemusím to vidět. Když myslím si, že tak do detailu to tady takhle zabrané není, že jak vidíte tu jejich kostru skrz ten detektivní režim, že uvidíte i ty jejich zlamané kosti. Myslím si, že tak do detailu, jak říkám, to tady není. Jo, ale tak nepotřebuju to vidět, stačí jak to slyším křupnout. To je pro mě už takový signál, že mají nedostatek toho vápníku opět a zas. Měli by se trošičku polepšit. Ale. Dalšího gladiátora tady na mě posíláte. Tak pojď, hochu. Ježiši Kriste, vypadá to, že asi nejprv budu muset tady tyhle ty parchanty přejít, je tady nebezpečně moc. Jo, tak než bych musel... nebo na něho stačí použít potom to kombo. No teď ho zkusím sejmout. Tak naberu si kombo a budu doufat, že ten parchant potom nějak skape. Jawajs. Ačkej, já do něho můžu mlátit takhle. Zapnu, že mám to tlačítko na to multi. Sejmu ti tebe, jsem nechtěl! Já jsem chtěl toho velikána, nebo jak jim tady říkají většinou prcek. No, tak si ho nechám jako posledního, tak. Ultra omráčení, tak a pojď. Teď tě domrskáme jako rybu. Každopádně by mě zajímalo, já jsem jaksi zapomněl, co znamená ta hvězdička, dámy a paní. Jak tam máte už potom aktivované to kombo, co to značí ta hvězdička. Protože v předešlých dílech to nebylo, tak... Jak si jsem zapomněl, co to bylo, ale... No, já si vzpomenu, dámy a paní, já si vzpomenu časem. Snad. Jestli to nějak nesouvisí s nějakým upgradem. Tak tady. Tak nějakou tu jeřabinku tady hezky si... No moc nepomohlo. Ještě jednou.
Aha, takže jsme to zkratovali, takže... Co s tím? Já už vím. Zase jsem zmačkl tu trojku, jako bych na to neupozorňoval. Skurvené a zasrané Arkham Asylum. Vážně. Každopádně jsem chtěl udělat tady tohle. Na co jsem říkal, že jsou šikovný. Proto už jsem si říkal, že by bug. Takže kdysi mi to šlo. Bez toho bych se dál nedostal, takže... Co pak to tu máme, hele? To byl nějaký ďábelský smíšek tady, toto, dámy a páni. Viděli jste ten stín, že jo? Nebyl jsem sám, tyjo. Maně se nám Batman mění v horor. Co je tady tak vtipného, nebo to je někdo zase ovlivněný Jokerovým chechtacím plynem, jako tady tenhle ten? Kdo to udělal? Kurňa, tak proč by Joker zabíjel svoje, no, i když on v tom byl, mu to bylo jedno, koho zabije, no tak ale to nevypadá na Jokerovu práci. Jdeme skenovat důkazy. To se mi totiž na Jokera nezdá. Žádné známky násilí. No tak to nebyl teda Joker. No i když jako silný toxin, to by mohl být i ten chechtající plyn Jokeru, ale... Jak si se nám nezubí. To jeho ten jeho posmrtný výtlem, i když má masku, jo, tak... Když mu ji sundáme, tak možná, ale... I tak jako, neslyšeli jsme se o chechtat, jak umíral, protože jsme ho slyšeli, krom toho chechtání, toho ženského chechtání. Tak jo, tak jdem. Tak to třeba zjistíme cestou dolů. Akorát ty zvuky se toho výtahu se mi tež nelíbí. Kdyby se to mohlo utrhnout a prásk s náma dolů. Normálně mu hrablo, začal se kdo se začal škrabat nebo co? Dobrý den, pane Šašku v masce. Šašku počmarany. Nám jestli nic nezmůžete, hoši. Já jsem kurva Batman. A je tu velký prostor, tak tady jsem jako rybička ve vodě. Tak. A do kouliček. Nemáš jak dělat děti. Vyšší úroveň opět a zas. Jak příhodné. Takže co si vylepšíme? Mám tu něco na vylepšení, něco nového. Predatorské vylepšení. Disruptor, zařízení na dálku vyřadit technologie, mezi níž patří například systém nepřátelské. To chci vědět. Upravte na disruptoru frekvence pro dálkové odpalení min. To ještě nemám? Hned vylepšuju. A teď když bude někde nějaká mina, nebo nějaký minomečník a bude mít na sobě takové ty miny, tak ho můžu odpálit. A nebo když někdo bude blízko nějaké miny, tak ho taky můžu odpálit. Haha. Super. Tak tyky se mi už vylepšujou. Nevím, proč je to vždycky opožděné ten tón toho level upu. Nevím. Co je tady toto? Tam je zase databalíček, to mi je k zadku. Tak půjdeme tady do toho se podívat a něco tady snad už konečně. Protože tady by už si pamatuju měla být nějaká stealth akcička. A zachránit toho Romana Sionu se musíme už konečně. Jo. Já o vlku a tady to je. O kurde, ta lepka je. Ta lepka je super. Myslím, že to je přímo ještě znak Black Maska, jak to tu vlastnil. Tak si nechat přebrat vlastní podnik, dámy a paní. Úplně nějakým cizím cipem, nějakým šaškem počmaraným, no tak jako to je vrchol vší drzosti. Tak jak tak koukám, dámy a paní, tak někdo tu má rušičku a já vím přesně kdo, tady pod tímhle s tím cipem, ten cip dole. S tím jsem trošku nepočítal, dámy a páni. S tím jsem trošičku nepočítal, že tam bude cípek, nebo capek dole, jako... To mi trošku nevyšlo, no. Takže můžu si připsat další profilenou stealth akcičku. Aspoň teda ze začátku. Jo a teď ji půjdeme aspoň nějak úspěšně potichu dokončit.
Jste jsem se profejleně tady představil, že tady jsem. Ale půjdeme to úspěšně dokončit, takže jeden dole. Jeden parchan nám tady přímo stojí pod tím, abychom ho sejmuli takhle. Takhle s pomocí gargoyla, tak hopla. Nikdo nic, tři parchanti tam stojí, jo. Žádný si nevšiml, že tam po něm někdo chňapnul. Tak a teďka zneužiju tady té situace a snad to půjde. Počkej. Ne! Oh, vidí mě. Kurva, že já jsem si spletl ten zasraný, zase. Zase jsem si spletl zasrané tlačítka. Proč to je všude jinak v tom Arkham Asylum? Proč je to tam ve všech případech jinak než v těch budoucích titulech? Vole, kolik vás tu je? Není vás tu nějak moc? Škr, kde je ten cip? Ten má tu rušičku, tak já ji dočasně vyruším, ať zjistím, kolik jich tu je. Pět jich tu je. Co tu čumíš, hochu? Co tu čumíš? Čumíš tu na mě, přímo na mě čumíš a nevidíš mě. OK, no. A on si nevšiml, že mu ta rušička se zrušila. Tak OK. Ježíš, já chci dolů. A teď tebe sejmou, ať mám aspoň tady tohle cipa dole s tou rušičkou. Tak jsem rád, že ti už nefunguje ta rušička, já jsem ti ji zrušil definitivně. Teď se máme tady tohle cipa, ne? Zkusíme. Chňap! Wow! Wow! Já ten nějaký 6 sekundy tam. Počkej, já tady stojím, oni už tam pošli zkontrolovat, no počkej. Takhle ne, kolik vás tu ještě? Ještě jste tu tři. Už jenom dva. Tak moment! Tak tamten se tím pádem nějak blbě zaseknul v té svojí smrtelné poloze, ne? On tam stojí, jak by tam čumil na někoho a tam vedle něho leží další cip. To někdo jako... Nevím, to mi připomíná bug z toho. Z posla smrti. Hovno, z posla smrti, ty vole. Ze Seven Days to Die. Jak zabijete nějakého zombika, tak on prostě se tak zabuguje, že... No, zabijete tak rychle, že on nestihne spadnout. Jo, a to. A prostě zůstane prostě tak křečovitě stát a hýbat se. Tak hošku. Tvoje minus, měl ses otočit zpátky. Bohužel, co se dá dělat. Tak, a to by bylo, dámy a páni. To teď je tu nejlepší borec teda. Ty jsi dobrý borec, no. Nemáš zbraň vůbec. Jak se tohle může stát, dámy a páni? Tohle je výkvět té naší slavné moderní technologie a moderního gamingu. Já můžu i skrz něho, já se můžu o něho ještě i zabořit. To já mám takový strach, že ať neožije potom. Že bude nějaká chyba skriptu, on potom ožije. Jak budu postupovat při běhu dál. Hele, gramofon. Gramofon, tady pohrabač. Kurde, tě museli mučit, kámo. Copak? Jak se ti visí, Romane? Kde pak máš svoji masku? Kde je Joker? Hele, vidíte to? To je ten stín, který jsme předtím, dámy a paní, viděli. A ten ďábelský smích k tomu. Další asasin nám jde teďka po krku. Copperhead, hadí žena. Myslím si, že by si měl dávat bacha na útok z výšin, Batmane. Ještě nemáš tak moc vyskillovaný postřeh, co? Takže tvoje starší, aby už to cítilo už od výtahu! Když nepřišel z výtahu, ale přišel ten asasin, nebo přišla ta asasinka.
prostě z nějakých těch ventilaček nebo kde to tam byla. Oj. Takže ty zaplatíš, i když si respektuje žádnou odměnu teda nevyhlasil. Oh, máš upravený hadí jazyk. Ow. To s náma nevypadá dobře. Pravděpodobně teďka do nás vstříkla stejný ten toxin, který stříkla tam do toho chlapka v tom výtahu, kterého jsme zkoumali, že umřel na následky nějakého toxinu. Takže musíme si rychle pospíšit. Musíme rychle někde najít tady, musíme najít prostě vzorek toho jedu, abychom byli schopni prostě vyprodukovat rychle nějaký ten protijed. Takže rychle naskenovat. Každopádně nebojte se, není to na čas, máme času kolik chceme. Akorát jsme teďka naskriptovaní s Batmanem tak, že není schopen boje a chodí prostě tak, jak chodí, jak ožralý. Tak ještě něco? Již my respektive celou scénu zase skenujeme. Ježiši, rekonstrukce kompletní, aspoň tak. Aha, tak ještě ne. Musíme zjistit, odkud kopra vlastně vylezla. My to víme, ale Batman to neviděl. Tady odsaď vylezla. Tady se držela ještě toho, připravovala si to. Copperheadova jedu. To není chlap, pane překladatel. Další chyba! Alfred. Uploading analysis of a neurotoxin. To je pěkně, jak by bylo ožralý. Rozmazané vidění. Dobrá. Jelikož nejsme schopni ani utíkat, dámy a páni, tak budeme teďka budete muset být svědky toho, jak Batman pomaličku kráčí tam. Už mě nechej, už jsme usmrtila, nebo si to myslíš. Jak Batman kráčí tam k těmhle dveřím. A potom to. I need to get back up to ground level. A potom projít celý tamten koridor, kde jsme tam bojovali s těma nepřátelama, a já už začínám být nervózní. Kde je ta místnost s tou stealth akcičkou? Kurde, nestraš mě už, Copperhead. Měděná hlavo, ty vole, kdo si může říkat měděná hlava? Nevšímej si toho, Betsy. Je to jenom iluze. Má to vyvolat něco podobného jako Scarecrowův ten strachový prášek nebo ten toxin. Nevšímej si toho. Ale hovno si zklamal. Zklamal si akorát svou iluzi, že na tebe nezabírá. Ser na to. Směj se stejně falešně jako horáček. Že? No. Jo. You could have saved me. If you'd only come sooner. What were you doing? Tak tebe bych určitě nezachránil, byl jsi skorumpovaný polda. Co se se mnou vůbec bavíš? Proč já se bavím respektive sám ze sebou? Já to robím jako celou dobu, ale proč jako v kůži Batmana se bavím sám ze sebou? I to jsou jenom zasrané iluze, nic víc. Co za mě trvalo tak dlouho teda k tomu výtahu se dostat? Jsem myslel, že ještě budeme muset projít jednu místnost. Hej! To je ta ženská z banky! Ta vychlamaná. Už má ten svůj ksicht. My si to neuvědomíme. My si to neuvědomíme, protože my jsme Batman. A Batman má svoji hlavu. Hele, vidím světlo na konci tunelu, to znamená, že umíráme. Oh. Já jsem myslel, že nejsme schopni boje. Počkej, vlastně on tady bude, to už můžu říct, ten rádoby boss fight právě s Copperhead. V
tohle z tom stavu. Protože nám bude bránit se dostat k tomu protijedu. No, už jsme tady. Není vás nějak víc, tyjo, to jsou dobře zasrané iluze. Malně to je účetně od Scarecrowa, ne tady toto. Akorát trošičku nám tady předvádí hadí tance. Moment, co když to je takhle, co když je Scarecrow, respektive původ Scarecrowa je tady toto, dámy a páni. Jo, akorát prostě se pak přeoperoval na ženskou a zapomněl všechny ty svoje hadí tance. To by byla zajímavá konspirační teorie, co se týče Scarecrowa. Ty kraso. Zapomněl jsem, jak je tenhle ten boss fight tady složitý. Ty vole, není vás tu nějak moc? Hodit Copperheada, no tak já bych rád ho hodil. Ty vole, úplně zapomněl, jak je to tady o postřehu. Podívejte se, mi celkem solidně dává. Mám taký dojem. Pokud bych se jako nebránil, tak já vůbec nejsem schopný uskakovat. A divím se, že podle toho, jak byl Batman prostě úplně na sračky, jak byl v tom výtahu a tak, že je schopný vůbec tady tohodle boje. Vypadá to, že ten capek opravdu zvládne všechno. Au! O! Oh! Jaký křupnu tu ruku, ale ona si ji nahodila zpátky. Okej, ty vole, další varka, to snad ne. Aspoň je vidět, že to má i nějaký boss bar tady, co se týče všech těch Copperheadů. Že i my solidně dáváme zabrat, no. Asi jsem to zakřik, protože teďka se sekla silněji mě. O, 3 na 1. O, to bylo hezké. Jaký vzal za ty nohy a praštil další 2. A tím pádem 3 mouchy 1 ranou. Aspoň si nazbíráme nějaké bodíky a jdeme level up potom po tom boss fightu. Aspoň že tak. To je pěkný soundtrack tak pozadí jde hrát, krom toho šustění, jako jestli to slyšíte. I přes to šustění, jako ten soundtrack, tak parada. Ještě jeden! O, krásný záběr z boku. Si křupnul tu ruku. Ale to se mi líbí, že ona si dokáže nahodit, aniž by prostě byla z toho jakási posrana. Tak, ještě někde, hele. Sakra. Oj, to už vypadá s náma bledě. Ah! No jo, teď mě tady bude srat tady ta jedna, co bude vždycky... To mi dávalo takhle zabrat, ne samotné tady ty... Tady tyhle ty pízdečky, ale že prostě ona se vynoří od někud, jo, a najednou mě prostě tak prostě sekne. To mi vždycky dávalo problém, nebo dělalo problém. Vždycky tady, o. Už na mě dává žinčí útok, jo, ty mrcho. Hej, ty mě škrtit svým tělem nebudeš. Au, sakra. Je v pírdeli už trošku, musím se snažit, protože už to začíná vypadat opravdu bledě se mnou. Tak co ty? Tak, poslední. Ještě někdo někde? Jo, konečně. To je celé? To byl už ten boss fight? Nebo ještě bude nějaké pokračování, třeba už si to přesně nepamatuju. Ale na ten boss fight si moc dobře si vzpomínám, že mi dělal ze začátku hodně velké problémy, než jsem se skrz něho přelouskal. Tak bude to ještě nějak pokračovat, nebo jak? Myslíš? Ty vole, jak se ještě odrazil té země, jak nějaký balon! To je nějaká gumová slečna, ne? Takže to by bylo postarané o dalšího asasina. Aspoň ví, kde je Joker, tak mluv. Děkuji,
No ale bez tak to je nějaká past. Kreténe, jo? No, jsem rád, že se s tebou už v dalším tom pokračování Batmana nesetkám. Takže to je tvoje první a poslední premiéra, mědě na hlavo. Jaký koprhede, koprhedko. Nemůžeš mi tady tak nechat, ale můžu. Protože já jsem netopíří zmrt.